Dobrý den, my jsme žáci z druhé základní školy do číslo 8. ročníku, která se skládá z 5 členů a 2 pomocníků. Já jsem Pavel Barda. Já jsem Šimon Barda. Já jsem Kristán Šeman. Já jsem Jakub Blaha. A já Radovan Kulhava. V rámci projektu Příběhy našich sousedů jsme měli tu čest setkat se s panem Františkem Kubíčkem. Františkovi Kubíčkovi je 89 let. Po narození žil s rodiči krátce v Petrovicích u Sedlčan. Když mu byly 3 roky, tak celá jeho rodina se přestěhovala do Prahy. Zde žil většinu svého života. V roce 2009 se ale se svojí manželkou rozhodl přestěhovat do domu a důchodců do Příši. Dnes už pan Kubíček je sám, jeho žena před 8 lety zemřela. Po měšťance chtěl František Kubíček na gymnázium. Československo, ale obsadila německá vojska a školy byly uzavřeny. Karel nalákal, aby se v Praze přihlásil na učňovskou grafickou školu. Tam Františka přijali a vyučil se typografem. Pak pracoval v tiskárně jako soteč, později jako korektor. Se svou manželkou se František Kubíček seznámil divadlo. Když se více poznali, nepochyboval, že je ta pravá. Byla ale velmi vážně nemocná, trpěla epileptickými záchvaty. Nemoc pak ovlivnila celý její život. Musela pravidelně užívat léky a držovat přísný denní režim. František měl velice svou ženu rád a tak přizpůsobil svůj život jejímu. Nebylo to jednoduché a znamenalo to i pro něj mnoha omezení. Žili jeden pro druhého a zůstali bez dětí. Z pohledu Františkových příbuzných se to bylo jako náročná věc, ale František manželství přijal a chtěl v něm obstát a vydržet. Manželka Františka měla smutné dětství. Od svých 2 let žila pouze s maminkou. Její tatínek byl redaktor. Za války se zapojil do odboje proti nacistům. Pomohl vyzvednout v tiskárně tiskařské typy, to se mu vyvzdělo a skončil v koncentračním táboře, kde po 2 letech zemřel. Na závěr bychom chtěli poděkovat panu Kubíčkovi za čas, který s námi strávil a vyprávěl nám svůj životní příběh. Panu Štěpovi za čas, který nám věnoval a pomáhal nám s projektem. A panu učiteli za pomoc na projektu.